Sníte o prostorném bytě s vlastní terasou, krytým parkovacím stáním a fantastickým výhledem? Vítejte v Jihlavě! Právě zde vám představujeme byt o dispozici 3+KK s podlahovou plochou 83 m2, který se nachází v 5. patře 6podlažního domu. Díky tomu si užijete nejen dostatek světla, ale také krásný výhled do okolí. Dominantou bytu je obývací pokoj s kuchyňským koutem, který nabízí dostatek prostoru pro každodenní život i setkávání s rodinou nebo přáteli. Samozřejmostí je i moderní kuchyňská linka s vestavenými spotřebiči. Velkým benefitem jsou také terasy o společné ploše 13 m2, které nabízí příjemné místo pro ranní kávu, odpočinek nebo posezení během letních večerů. Byt dále nabízí prostorné a prakticky řešené místnosti, které poskytují dostatek komfortu a možností. Byt má vlastní sklep a je možné pořídit i kryté parkovací stání. Velkou výhodou je i samotná lokalita. Klidné prostředí s dostatkem zeleně a možností procházky či sportu spolu s výbornou dostupností všech služeb, které krajské město Jihlava nabízí. Uděláme si krátkou rekapitulaci. Prostorný byt 3+KK, 2 terasy, kryté parkovací stání, krásný výhled a veškerá občanská vybavenost. Tak co říkáte? Je to pro vás zajímavá investice? Nebo váš budoucí domov? Tak mi zavolejte.